Ještě tam máš jednu dýmovník. Ještě jednou, jsem nechyt ten začátek. Myslíš, že šly všechny články? Ne. Co? Ne, Jak to voní? Já nechci... Nevím. To přidává. Já myslím, že nebudou všechny články, že ještě půl... Jsem byl jeden. Třeba prdne ještě Mám do... mu tam přicvrknout tu cigáru? To už je jedno. Hlavně by to neprsklo nějak do očí. No, hele. Jede. Druhej. Až se budu dát na Ty vole. YouTubečku, možná ty souřadnice. Tak to čumím. Krávo. Ty vole, ten je. Ty vole, ta je nafučená. Ta dejchá. Jo, to je dobrý svinstvo, já to mám jen tak v garáži, vole. A doma, že jo? To přijedou hasiči, ty za Opravdu, chvilku. chlapi to normálně dávají do toho, máš starý papiňák a v tom je má. A zavřený. Dobře ty. Teď už se neboj, to je jen dvoučlánek, ne? Ty vole. Pán Lipolu. Pěkně jsi to udělal, na etapy. To jak se otvírá, ty vole. To už to docela kurevsky smrdí. Byl to 3 článek. Tří, no. No, tak Jenom tří. umíme počítat. Jenom tří. To byl poslední. Jo, už to smrdí. Ty vole, jak ředidlo, ne? Nebo... Ne, to To je- také smrdí. Lipolky. Také smrdí i polky. Nedechej to, vole. Že to nechytlo, ty jo. Bylo to mudra. Pak to vyfoť. Komu Ale nejdu, teď ty vole. ne, no. Počkej, přiběhnou chlapi. Co je s kabelama, to je smrad. Asi koncovka. Fuj, ty smrdíš. Já ne. Tak to byla ročně. No. Hoši, je to moc. Vadí mi to. Tady dobrý. Ale tam ne. Tady špatný. Jestli divek má otevřený okno. Pověšený prádlo na šňůře. Pověsil prádlo na šňůru. Je teda fakt, že teďka už je můžete mít v autě, no. No, tuhle jednu určitě. Tamhle už asi v pohodě. Smrdí, že Jako ono to nebude nic dobrýho, nedejkej to. Pro YouTubečko všechno. To je smrad. To už je strašný. Odkopil selka, ty vole. Jak kapslíky z těch pistolí. Vidíš? Jasně. Ne jako lipolky. Furt byste chtěli nějaký kouřový efekty jako ve filmu. Demostroje a podobné Ale- píčoviny. To je síla. Ale Cítíš to? To smrad. že nechytlo. ty jo. Aby ta druhá neděkla Prémávat. ten plast. Ty pičo. Je tak teplá? Asi jo, Sečí voda? To vypařilo kalušu. Tam je normálně to, kapka. Asi cílu spíš, než Čínu. Tak to byla velká teplota. Díky, že jsem to konečně viděl. Tak repete ještě tady koupal ten kus drátu. Tak ještě tady je ten druhý kousek. Co říkáte tomu ekologickému hledisku? Co to je? Máš rozstavený boty. Jak šli pěkně postupně. No, já jsem Vidíš, takže když, jenom jednu. když třeba to je ve obalu a nemáš na tom štítek, tak takhle zjistíš, kolik má článku. Když si nejseš jistý, máš novou, tak ji prorazíš a když 3krát zakouří, je to 3 článek. A víš, že ji můžeš dát do letadla. Že máš 11 A voltů. víš, že už ji můžeš dát do popelnice. Ne, ty volty, Víš, že si máš objednat tu samou? ty volty vyfučely ven teď. Ty poslední. teda. Zkus se trefit ještě do ty druhé, ať chytnu ten začátek. Já jsem porušil jenom jeden ten, víš? To je bačko, ráno. Máš lipol. Máš lípol boty, vole. Jo, to musí být ale teplota jak prase. Co? To asi jo, když i ten alobal je černý. No jo, hlavně to vypaří kaluž za chvíli. Musíte tady musíme nechat do rána, vole, už to Jo, je to chladné, tady- vole. to tady ne. Se vsadím, že ráno přijedeme a bude to hulit, vole. To mi tady nechytlo to listí. Jak jsou tam ty papíry pěkně.
Ty vole, bych je. Počkej, to nebude papír, to bylo nějaký. To bylo něčím chemicky naložený. Už ne? V dobrotách, vole. To je měď, tady, to je měď, ne? To jsou pásky, že jo? No. Mezi nimi je to. To hlavně říkejte Mildoj, vole. Si popálí ruce, vole. A to jí může takhle rozebrat za jízdy. Pilkou. Tady tu, ty. Jokarem, vole. Ať to nemá očouzený, ať si rozebere tuhle. Tak druhou. Tak jsem to konečně viděl. Krása. To ještě na Jirku musím taky počkat. Malý elektrikář. Ale vem vysílačku, zavolej George. A já je všechny vyházel, takový krásný představení na Silvestra. Limovnice. Georgi, bude druhý pokus. ale mám tam 6 článek. V lese, mám ho najít. V les. Já jsem ho taky zahodil po lese, s vrtulníkem a už šel, vole. Taky ekologicky zlikvidovaný. Leží tam vedle 8 flašek rumu.